Valašské muzeum v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm uspořádalo jedinečnou odbornou konferenci věnovanou problematice muzeí v přírodě a skanzenů v České republice. Setkání na takové úrovni se naposledy konalo před 40 lety. Program byl rozdělen do několika sekcí. Máme 4 tematické okruhy, jednak co je vlastně muzeum v přírodě, co chceme prezentovat muzeu v přírodě, tematický okruh ekonomika a marketing, tematický okruh legislativa a muzea v přírodě. Takže vlastně skutečně takovou jakoby celou šíři toho, řekněme, života ve veřejném prostoru muzeí v přírodě. Konference se zúčastnil ministr kultury Ilja Šmíd a další významní hosté. Muzea v přírodě jsou úžasná třeba pro výchovu dětí, protože ukazují, jak naši předkové pracovali na polích, jaká byla řemesla. A je to takové vykročení, řekl bych, z té, dejme tomu, moderní doby někam, kde byli naši předkové. Pro nás, pro Zlínský kraj, je každá paměťová instituce velmi důležitá, protože pomáhá spojovat minulost s budoucností, tak jak někdo řekl, že paměť to je klíč k budoucnosti. Takže jsem rád, že naše všechna muzea, včetně tady toho rožnovského, že tato muzea jsou hojně navštěvovaná a lidé si uvědomují, že tady můžou nejenom něco zažít, něco zajímavého se dozvědět, prožít, ale opravdu obohatit svůj další život. Slavnostní částí konference bylo udělení ocenění za celoživotní přínos k problematice tvorby muzeí v přírodě etnografu Františku Ledvinkovi. Ta cena se jmenuje Artis Bohemie Amicis a je to věnováno opravdu lidem, kteří se zasloužili o rozkvět a ohlas české kultury. Jsem rád, že i okolí mě nějakým způsobem vnímá a oceňuje tu moji snahu a tu moji práci i práci těch mých kolegů a spolupracovníků. 4denní konference si kladla za cíl zhodnotit současný stav muzeí v přírodě a zamyslet se společně nad vizí budoucího rozvoje, především zlepšení podmínek pro jejich práci, a to z hlediska odborného, legislativního a ekonomického.